kurek, kde to nejsi. Nikdy ty kurzy. Přesně tak, je to nejsme, nejsme nejsme. Kurek je to nejsme, nejsme nejsme. Obrovské množství, kurek nestačí. Zrát se mi to děvko, vynepadl jsem dýk, jak vás dala. Jak ti to dýk? Může mi někdo říct, proč za mnou do píči pouštíte klip El Niño? Přesně! Může mi někdo říct, proč za mnou je El Niño? Děkuju. Ještě jednou. Přesně. Ultra pak, ty vole. Fuck. Ty jednou respect me. Totálně nás. Vidíš. Ultra pak, ty jsi nás. What the fuck now? Nikdy nechlájím a polikala, to je snadý. Já měl jsem náhodný noc, cítil jsem se jako